koncertě smíšeného pěveckého sboru Pramentík, který tvoří absolventi gymnázia Jana Valeriána Jiříka z Českých Budějovic. Všichni tito dospělí zpěváci prošli školním sborem Mentík a protože se jim stýskalo po maturitě, po vztah na vysoké škole, některým už i v práci, po společném zpívání, a mě se zase stýskalo po nich, tak jsme společně založili tenhle pěvecký ansámbl. Tolik tedy k naší historii, která je poměrně krátká, zpíváme od roku 2021. Dnešní koncert je takovou velkou generální zkouškou na naše červnové vystoupení v Oslu, kam jsme byli pozváni českým velvyslanectvím. A vystoupíme tam v rámci reprezentace České republiky v takovém památníku Rose Slopet, to jmenuje u lyžařského střediska Holmen Polen. My si toho pozvání moc vážíme, všetelně cvičíme, ale ještě to není úplně 100%, ale slibujeme, že v červnu bude. Koncert zahájíme písní irské skladatelky a zpěvačky Eni, kterou někteří můžete znát, především znalci filmové trilogie Pána prstenů z prvního dílu, na konci prvního dílu zazněla. Píseň se jmenuje May It Be a je to taková píseň o naději. Přeji příjemný poslech. Thank you.